Šikula, vole, tady ti píšou, vidíš. Šikula, piču. A... Na. No, jak to musíš sundat celý. Nebudu si to sundat. Počkej. Počkej chvilku. Vydrž, já si tam dám ten... Drž piču, aplikace. A kde ti to, na kterých míst... Kde ti to píchá, teda pálí? Jako něco tam máš, no? To je tady na tom boku. No, tak tam máš krábanec. Ne. No to máš? Ne. No to tam máš, kamaráde. Já ti to vyfotím. Já ti to vyfotím, abys mi věřil. To tam máš, kamaráde, vole, proč bych tě lhal? Lidi to taky viděli. Vydrž chvilku, já musím nastavit to.